Kupuj merch na stay12.cz, nejlepší a nejkvalitnější merch po slunce. A pokud jsi tady nový, tak nezapomeň dát odběr a zvoneček, aby ti neuteklo žádný nový video. A nezapomeň dát like na tohle video. Díky, užívej video. Dámy a pánové, v minulém videu jsem to docela vymňouknul, protože jsem si na stránkách Ochucený vzduch, kde Sugar Danny prodává nějaký random vapíky, nepřečetl všechno. A je tam jedna důležitá věc. Dívej se na to, jo. Garantuju ti, že se z toho... Jednorázový elegantní vaporizer značky Hill a produkty jsou veganské a mají bezlepkové složení. Můžu tady předobjednávat jenom. Opět připomenu, pokud vám nebylo ještě 18 let, neměli byste tohle to používat, takže to zahoď. Pokud jste neviděli mé minulé video, kde to rozebírám, tak se na něj běžte určitě podívat. Nikotin je nahrazen guaranou, která funguje podobně jako kofein. Dodává energii, posiluje paměť, zmírňuje bolest hlavy a snižuje duševní únavu. Mimo jiné pomáhá s odbouráváním a spalováním tuku, proto to Sugar Danny prodává. Dobrým prostředkem pro zlepšení sexuálního života. A yes. Finálně, kde mám peněženku, je na čase to otestovat. Jo a mimochodem, tady Kaja a Nubí. Fr, vapez je od 15. You stupid. Reálně i postranej Alík ti tady řekne, jak to celý chodí. Je čas morbení, je to tady. Přivezli nám Ochucený vzduch, jdeme si ho vyzvednout. Potom musíme ho samozřejmě otestovat. Tady někde se nachází. Mně už to říká, že jsem tady, jakože výborně. A já jsem jakože ne, já tu nejsem. Mějte platný doklad. Kurva. Dobrý den, můžu se zeptat, kde je tady někde zásilkovna poblíž? My máme balíkovnu a kde je zásilkovna, tak to nevím. Můžete se podívat, jestli tady nemáte balíček na jméno Metr Pára? Tak na Metr Páru žádný balíček nemají. Proč to nemají označený? Jo, to my víme, my hledáme akorát zásilkovnu. Tak jo, tak to zkusíme, děkujem. To je ono, ty vole, let's go. Tak jo, už radši bez Metra Páry, ty vole. Dobrý den. Máte naši adresu? No, jako dole, u silnice. Ano, jak prodávají motorky a td. Hej, oni se asi posrali, proč mají na 2 metrech čtverečních, kámo, 4 zásilkovny, vole, WTF. Já už radši vynechám vtipy, dobrý den, Metr Párna, protože cítím, že bychom se nedostali nikam, ty vole. Konečně. Mikrokár. Neříkal, že to je zavřený, nebo něco? Já se zabiju. Týpek, co prostě prodává motopedy, nemůže je, vole, rozdávat v zásilkovně, to prostě nedává smysl. Já jdu na tu pumpu, to je asi víc logický, já nevím, co je víc logický už. Dobrý den, nevíte, kde najdu zásilkovnu? Já právě už jsem byl asi na 2 zásilkovnách a vždycky mě poslali někam jinam. To bude nad náma řekce možná. Tam jsem byl, tam mě poslali někam dozadu a zezadu mě poslali sem a teď se vlastně točím v kruhu. Já jsem se nahořil na metru někde. Tak jste to nevím. Zásilkovna, tady za náma. Děkuju moc. Právě jsme nedopatřením rozjeli na mé celostátní pátrání po, vole, zásilkovně. A pak přišel policista, co se hledá? A já úplně, kámo, prostě najednou, prostě on si myslel, že třeba mě někdo ukradl bicykl, vole, víš co, nebo něco takovýho. Co to, kurva? Dobrý den, měl bych tady mít zásilku. Děkujeme. To se tady někdo asi úplně posral. Ochucený vzduch, krásný obal, ale můžeš mi do prdele říct, kdo dělá zásilkovnu v rybárně. To se nemenuje rybárna, že by se tak jmenoval ten obchod debilní. Tam se prodávají ryby. Tam to smrdilo jak debil. Kam představ si, že jsi zásilkovna a přijde za tebou nějaký prodejce malej a řekne: dobrý den, chtěl bych si namastit více kapsy. Můžu u vás dělat prodejnu, zásilkovna? Jo, můžete, co prodáváte? Ryby. Jo, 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 nazdárek, uliči. Huste. Finálně. Yes. Jak se to teda dělá? Co tady, teď mám jenom tahat, ty p***ne. Tahej. Fakt? Jo. To je hovno. Jo. No fakt, že jo? Kokos a limetka. Nechutná to vůbec jako kokos a limetka, necítím z toho vůbec limetku. Vodní meloun a mint. Je hrozně divný, že jako já jsem zvyklý na to právě, že jako spolužáci mají takový ty hovna prostě, který musíš držet chvíli a pak to valí. To je divný, kámo. A oni to hezky. Kámo, ten mint v tom kope jak debil, normálně to pálí v krku, jak kreten, na? Ale tohle to chutná teda víc, jak... že jo, že to pálí. Vyber si, co otevřeme dál tady. Jahoda, mango, co otevřem? Let's go, mango. WTF, proč má zabalený i tohle? Aby to ostatní nebylo. To ostatní nebylo? Ne. Kámo, to je reálně mango. Ale i tak, jestli je to bez nikotinu, tak to je prostě hračka jako svině. No je, ty vole.
kretenský, co to je, vole. To chutná jak žvejka, to je úplně debilní. To je hovno, že to je jak žvejka, nějaká taková ta... No to je taková ta žvejka, jak koupíš kám tu orbitku, jak má takovou tu růžovou žvejku, kámo. Finálně, růže a mint. Tak tohle je nejhnusnější z toho všeho, kámo. Kámo, to smrdí jak rohlík, něco takový, jak kámo pečivo. To nemá ani žádnou chuť, to je úplně kretenský. Čo, to je jak brambory. Já jako v životě jsem neměl růži a bojím se, že takhle růže ani nechutná, kámo. Ženo, máme ochucený vzduch. Finálně je zde. To je nejlepší. Ty vole, no to je těžko říct, vole. Podle mě bylo... Na Sugar Danny pro ně doporučovala ten watermelon. Podle mě doporučovala mango. A asi melon taky, no. No to... Nic moc. Je to úplně kretenský, že jo? Nevím teda, jako mě to přijde jak... Dejchat žvejkačku, jako. Kterou jsi teď měla? Tyhle jsem teď měla, předtím jsem měla tu watermelon. To chutná prostě jak dejchat žvejkačku, nevím. Radši si dám žvejkačku, než si ničit plíce tímhle teda, jako. Ona tomu ještě nerozumí, ona tomu přijde na chuť. Ty nechápeš ještě ochucený vzduch, ty nechápeš prostě tu budoucnost. V tomhle je budoucnost. Elektromobily jsou budoucnost, ochucený vzduch je budoucnost, kámo. Jdeme otestovat samozřejmě, co na to říkají lidé ve městě. Hlásíme se živě z centra dění. Jsme v pražském městě, moje jméno je Martin Kríp z ČTD. Děláme reportáž na ochucený vzduch. Myslíme si, že to je budoucnost. Jdeme se zeptat místních občanů, co si o tom myslí. Dobrý den, moje jméno je Martin Kríp z České televize ČTD. Děláme krátkou reportáž. Prosím vás, pane, mladý pane, můžete se nadechnout? Prosím, chcete nadechnout, pane? Ne. Děkujeme. Dobrý den, prosím vás, z ČTD, můžete se prosím vás nadechnout? Nechcete? Proč nikdo nechce zkusit ochucený vzduch? Je to budoucnost. Dobrý den. Prosím vás. Víte, prosím vás, kolik je hodin? Můžu se vás zeptat, kolik je hodin? Nemám šajně, kolik je hodin. Je čas morbení, ale to je vedlejší informace. Můžete se nadechnout? Jo. Nadechněte se. Dejcha. Není to nuda? Nechcete zkusit ochucený vzduch? Dobrý den, jmenuji se Honza Hříchu. Rád vás poznávám. Jak se jmenuje váš pejsek? Žovka. A nepřemýšlela jste někdy nad jménem Ben? Ne. Dobrá, testuju kvalitu ovzduší. Můžete se nadechnout? Výborně. A není to trochu nuda? Můžete se nadechnout? Můžu. To je skvělé. Nemyslíte si, že je to trochu nuda? S nadukem to má jiný grády. Tomu věřím. A nepřemýšlel jste někdy nad tím, že byste zkusil ochucený vzduch? Tohle je momentálně hit internetu. Vzduch takhle ve spreji už jsem měl. Ve spreji vzduch, to je krásné. Máme tady meloun a tak dále, můžete si vybrat. Jo, tak mango. Tak mango, prosím. To je super. Myslíte si, že to je budoucnost? Jo, určitě. Má to budoucnost? Myslím, že to všichni potřebujeme v této době. My si to taky myslíme, samozřejmě. Děkujeme moc, to bylo krásné. Před námi se nachází skupinka mladých dětí. Nesmíme je vyplašit, jsou velmi plaché. Zdá se, že nejstaršímu je 10. Tak akorát. Kamo, ne, to nemůžeme dělat, vole. Kolisté jsou rychlí. S tímhle by byli daleko rychlejší. Zpátky do studia. Jsme blízko. Můj bože. Je to tady. Já to objevil. Je to tady. Bože. Bože. Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.